Okay. Dobrou chuť, pokud zrovna obědváte, v mém případě večeříte. Vítám vás u dalšího pořadu Volejte řediteli, který moderuji já, Vladimír Železný. A teď dost vtipů, mám nový samopal, jak jistě vidíte. Vím, že jsem říkal, že už půjdu za jinou klásu, ale když jsem si teďka všiml, že mám odemčený nový samopal, tak jsem si řekl, hele, já to chci zkusit. Takže to zkouším. Já ho prostě nesejmu. Mám docela dost života, co? A dobrá mina. Tady byl někde ten... Mě? Třeby. Aha. Zpráva. Razor, ty brďo. Tak come on buddy, come on. Sakra, nevím, jak se ten samopal jmenuje. Ale! Já to měl být možná, možná bych tu kudlu nestihl. No, tomahavka, já po říkám kudlu, prostě je divný říkat tomahavka. To někdo je. Nebo byl aspoň. Aspoň byl teda. Tam už není. Už asi ne. He's dead. He's fucking dead. Uh-oh. Ajajajaj, granáty. Kdo mě střílí? To je takový prdítko mi přijde. Ta zbraň takový aby nepřišel někdo voce. Great work, přesně tak. To si pište. Nechci náboje. Já už granáty. God damn it. Já jsem myslel, že to je někdo z nich. Já nemám žádnýho buddyho, se teď dívám. Ale my jsou za náma zas. To snad ne. Umři. No proto. Killjoy. Ten musí být můj, výborně. Ale tak co to bylo, když to bylo dozad? Počkejte, já si povím, jak se to jmenuje. X. Jmenuje se to Heckler & Koch 416 Greekos. Takže fallback. Je to taky prdítko, no ale... Docela to funguje, jako. Já tam zkusím znovu, schválně. Jestli tam bude ještě furt. To volá. Flash, dobrý. To byl náš flash, doufám. To by bylo ještě dementní, to bylo ještě stupínější. Já vím, musím je bránit. Hop, tam někdo byl. Já jsem tečku. Takže go, go, go. Škoda, jsem mu nesejmul dřív.
To je velká škoda. Jo, plus 100 damage assist, jo, no, no, dobrý no. Já chci buddyho. Tam mají výsadek zrovna. Doufám, že už to buchne. Jo. No, osraského pointmana. No, ono to nebuchne, ono. Jakože ho donutíme, aby to stáhl. Ježišmarja. Granát. Ty vole, je přestřelka. Tady by někdo měl být. Jo. Už jsem se lekl. Skip that shit. Ty vole. Jasně můj kill. Já tam s tím kulometem pobíral celkem zajímavě. No ou. To byl špatnej. Nic se nepovede, jo. O prdele. Už. Já chci buddyho. Proč nemám buddyho? Buddy. Ups. Tam je. Aha, tak já myslel, že to byl můj ten vpravo. No, tak když jsem tu sám. Jo, oni všichni jdou zezadu teď. To bude napínavý. Jo, bug. No, já jsem měl zamířit asi. Ach jo. Hurá. Comeback, to si píš. Naštěstí. Někde vepředu. Au, au. Aha. Já myslím, že byli vedle mě, jako já. Já jsem měl takový pocit, já. Sorry, no. Jsem si myslel, jako. Jsem měl takovou myšlenku, jako že je tam někdo se mnou. Jo, ono to ještě nejde střílet potom. No to docela dost rychle hoří, čověče. Ten Black Hawk. Černý jestřáb sestřelen. Brzy. Brzy, černý jestřáb sestřelen. Zkusíme hodit nějaký random. Občas se mi podaří někoho takhle zabít. To asi není nejchyt. Ježiši Kriste, to zase byl skill. Kámo, co čumíš do mýho ksichtu?
je náš, nebo? Teď nevím, kdo koho sejmul. Zkusím jít tudy. Madafaka. Aha. Tak nic no, sorry. Devědeset. Dejme tomu. Ale to bychom mohli udržet. To byl zajímavý granát. Jsem celou dobu hledal. Unikámo. A to jdu vyřešit. Jdu vyřešit naše problémy. Aha. No, tak taky jsem si ho mohl všimnout, co? Taky mě mohlo napadnout, že by tam mohl být. Je tu někdo? Jistě, že není. Doufám, že se to neodrazí od toho stromu. Ne, dobrý. Nemám moc života. Headshot. Teda ale teď to bylo zajímavé, jako on byl za stěnou a najednou mi přilítla. Jak kdyby ty náboje tam přiletěly pozdě nebo co. Já jsem neměl házet ten granát. Já jsem mu mohl dát kudlu. Sakra. Škoda. Tam někdo je, já vím. Jdu sem. Ještě tady jeden. Ten je někde pode mnou. Tam je. Ne! Ještě za mnou! Jezus Maria. Teďka nás čeká last stand. Kde je ten last stand? Tady rozhodně ne. Jo. Jo, to je to uprostřed, co? No ty vole. To bude hodně zajímavý. Zvlášť, když tu není nic vidět. Halo, levá halus. Jako svině. A ještě jeden vám tam hodím. Vy jste jako věděli, že to myslím vážně s těma granátama. Jo, tam někdo střílí, hele. Prdním na něj. Ano, kempím. Cože? Ale tak. To asi není nejchytřejší nápad toto. Je mi čas jist. No tak, dejme tomu. Tak asi přebiju. Tady toto. Uh-oh. Cože?